Ahoj přátelé, já vás zdravím u nového videa na kanálu JV Fishing a ještě než začneme, tak bych chtěl poděkovat za vaše ohlasy u předchozího videa. Jste vážně skvělí, jo? Takže za každý like, za každý super komentář, za každý prostě to slednutí, moc krát děkuji. Udělalo mi to velkou radost a je to taková ta motivace tvořit něco dál. Tak o čem bude dnešní díl, to si povíme tamhle na druhé straně. Dnes mám s sebou děti, ty už tam jdou, takže já jdu doběhnout a povíme si k tomu víc. Tak jsme na místě, věci máme vybalený. A o čem bude dnešní díl? Taková otázka, chytáte na kukuřici? Já si myslím, že určitě ano. A je lepší kukuřice na háčku nebo pod háčkem? To budeme dneska zjišťovat. Udělal jsem 2 totožné montáže. Klasický olověný krmítko, korálek, obratlík, návazec a jeden má vlasový přívěs a jeden je bez vlasového přívěsu. Tak já jdu teďka míchnout krmítkovku. Bude to krmítkovka z nějakých šrotů, do toho hodíme z minulého dílu pelety, které byly přelitý melasou. Jenom jsem je teďka rozmočil. Tak teď to rozmícháme dohromady, aby to chytlo takovou tu krásně lepivou konzistenci. Tak jinak ta moje krmítkovka je vlastně pšeničný šrot, kukuřičný šrot, pražená strouhanka, konopní semínka, hřebkový a jahodový protein. Takže to je hezky krásně ovoněný. Parádně. Tak. Super, to už lepí hezky. Přidáme tam kukuřici. Tak, nasypeme tam nějakou čistou vodou a zase prohněteme. Tak, si myslím, jako krmítkovka bude super. Paráda. Tak, budeme chytat na 3 zrnka kukuřice. Takže tady připneme na ten vlasový přívěs 3 zrnka. Tak. Takhle bude jeden prut. Tak, 1 zrnko nahoru. Druhé zrno, tak. A 3. do oblouku dolů. Přesně takhle. Takže takhle bude. Druhý prut. Zajímalo mě, co bude lepší. Teorie praví, že vlasový přívěs by měl být lepší, co se týče záseků, že jo? Protože při nasávání ryby, nástrahy se vlastně háček vždycky otočí a tím se umístí do spodního pisku. Navíc se to dá víc selektovat, když to máme na háčku, tak selekce téměř nulová. Už to můžeme nabít krmítko. Budeme to přehazovat, já nevím, třeba po půl hodině, takže to nemusíme nějak přehánět. Tak, tady je jedno. Tady je druhý. Tak, házet to budeme před sebe.
kousek vedle sebe, do vzdálenosti cca 60 metrů. Nemusíme to házet nějak daleko, zase nechci moc švihat, aby ta kukuřice z toho nespadla, protože tahle kupovaná je taková docela měkčí. Tak. První tam hodíme na tom přívěsu. To bude teda levý prut. Asi přibližně budu házet tamhle. Tak, paráda. Tak. Dáme swinger. Ale ještě mám se pak zvednout zadní hrazdu. A druhý prut přibližně 3 metry vedle. Jak se zadaří, kde to máme, to tamhle. Pak to bude víc metrů vedle. 5, no. Tak, super. Přitáhneme. Naštylujeme výšku stojanu. Mám rád, když jsou špičky víc u dna. Ne, víc u hladiny. Asi takhle, řekl bych. Trošku stišíme. Tak, to by mohlo stačit. Samý druhý prut. Tak. A teď nám nezbývá nic jiného, než čekat. Tak, první záběr. A je pryč. Bylo to na kukuřičku na háčku. Sekal jsem asi pozdě. Po 6 minutách. Tak, ještě ani krmítkovka se nerozpadla celá. Jdu to hodit a jedeme dál. Tak první záběr nenechal na sebe dlouho čekat. Hned po 6 minutách byl nějaký záběr na kukuřici na háčku. Ale podle... Tak, kukuřice na háčku. A řekl bych, že první kapřík. Asi nějaká 43. Klepe hlavou. Tak, pojď. A druhý prut taky záběr. Ale nic tam není. Tak, teď zjistí, že je u břehu a začne vyvádět.
No, tak do 15 minut třetí záběr. To není vůbec špatný. A už jsem ho viděl, je to kapřík. Liseček, řekl bych. Ne. Teda ten je ale bojovnej. Nechce se mu. Šupík. Tak pojď. A je pryč. Pustil to. Ten sebou mlel, nechtěl jsem ho právě tahat nějak silou, aby se nevyříz. A on se to dokázal zbavit. Takže druhý záběr na kukuřici bez háčků, bez úspěchu, ryba nebyla na břehu. To je právě to, co si myslím, že je nevýhoda toho, když se straží kukuřice přímo na háček. Tak já to jdu zase nabít a poslat to do vody. Přehazuju levej prut, nějaký padák na pravém. Asi cejnek. Ježiši, co to je? Tak to je hodně malinký cejnek. No jo. Co to je? A vidíte? Chycený takhle blbě za tlamku. Tak ahoj. Pořáčkem předtím byl záběr, proto jsem to vytáhl. Myslel jsem, že to bude zamotaný. Tak první ryba venku, malej cejn. Takže kukuřice na háčku voduje. Jsme tady 3/4 hodiny, z toho na háčku vlastně 2 záběry mimo, nebo jeden kapřík byl už u břehu a jeden záběr byl do prázdna a teď byl cejnek venku. Co se týče levýho prtu, vlastně kukuřice bez toho, kukuřice pod háčkem, tak tam byly 2 záběry, ale to bylo jenom po potáhnutí. To byly nějaký malý ryby, co to měly v hubě, ale seklí nebyly. Tak. 4 minuty po náhozu. A kukuřice pod háčkem má svůj... A je pryč zase. Co se stalo? Nic, bylo to asi blbě seklý. Chvilku po nahození přišel ten poslední záběr a tam byl hezký. To mohla být ryba i kolem 60 cm. Plus minus podle té váhy, co vyvinula. Ale jak vidíte, ani vlasový přívěs vám nezajistí vždycky 100% zaseknutí v té papule. Nějaký padák. Nějaký cejnek zase. No jo, je tam. Tak. Pojď sem. A tento má chycený hezky. Za spodní pysk. Tak ahoj.
Řekl bych, že tam máme dalšího cejna. A je tam. Je tam cejnek. A už není. Dokázal se vysvobodit. Tak dneska je to den padání ryb, koukám. Zkusím asi změnit lovný místo, protože tady už jsem to celý prochytal. Zkusím to házet zblíž na střed rybníka. Tak. Máme kapříka, nejspíše, na kukuřici bez háčků. Doufám, že se vyplatila změna háčků a zkrácení lehce návazce. Akorát jsem tady předělával druhý prut, že ho nahodím. Tenhle tam je, nevím, 3 minuty. Tak pojď, ať máme už aspoň prvního z vody venku. Jak chce se mu? Je to šupík. Kolik to bylo mít? 43. Ale malinký. A je tam. Tam prý není chycený za ploutev. Máme na trávu. Tak, ukaž se, chlapče. No, jsi dlouhý jenom. $42. Chycenej, ale jo, je chycenej za sporek. Tak, vyndáme. Ukážeme si ho. Krásný kapor, joj, tak ahoj. Chtěl se s náma povídat. Tak, teď přišel padák na kukuřici pod háčkem. Vypadá to na něco malého, takže cajn. Jasně. Něco málo větší cejn, než byly tam ty. Tak ho vyprostíme. Takovejhle fešák. Má to chycený hezky za spodek. Počkej, co jde vyndat, tak. Takovejhle fešák. Ale my bychom raději kapříka. Tak na pravém prutu asi cejn.
Určitě. Dneska ty kapříce nic moc. To mi říkal i pán ráno, co rybařil vedle, že tady bylo od brzkého rána a žádná aktivita. Tak to zbalil a šel. A jak tak koukám, tak měl nejspíše pravdu. Tak pojď. A má to chycený za vršek. Tak. Kapřík na pravém prutě. Takže kukuřička na háčku. Plave přímo ke mně. Zatím se nějak nebrání. Tak pojď se podívat na nás. Šupík. Ala. A tady padák na druhém prutě. Ale nech toho, pojď. Tak. Kapr tam je. Tady byl nějaký cejnek. Takže kukuřice pod háčkem má nějaký zářez. To je karásek. Ano. Počkej, vysvobodíme tě. Krásný karásek. Tak ten je hezký. Tak čauky. Plav. Tak a teď jdeme vysvobodit toho kapříka. No, to je zase jako tamten. 42, 43, 43. Ten to má chycený takhle do koutků. Musím vzít plán. Tak, a máš to venku. Olololololololo. No tak, podíváme se na tebe. Krásný kapor. Budeš hezký. Tak plav. No, už to trochu rozjezdilo. Přátelé, je konec dnešního videa. Jak jste viděli, tak prostě když se rybám nechce, tak se rybám nechce. Ta rybí aktivita byla vážně hrozná, proto mnoho rybářů to vzdalo. Dneska zůstal jsem tam asi jedinej. A za nějaký ty 4 hodiny, no, žádná sláva, jako něco se chytlo, něco ne.
Přemýšlel jsem teď, jestli to vůbec budu vydávat, ale zase na druhou stranu aspoň uvidíte, nebo vidíte, že ne každý den je to prostě jenom o záběrech a o hezkých rybách. Hromada ryb spadla, přemýšlel jsem pořád, co s tím, jestli to je kvůli háčku. Je to možný, ale háčky byly opravdu ostrý. Takže nevím. Co se týče tady toho videa, tak mělo to být takový o tom, co bude efektivnější, jestli kukuřice na háčku nebo pod háčkem, ale jelikož prostě ty kapři nechtěli dneska, tak jsme toho moc neotestovali. No, každopádně něco jste aspoň viděli. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, komentář, znáte to. A já se budu těšit na další video. Mějte se hezky, ahoj.